Zdravím a vítám vás u dalšího videa, já jsem Bridžur a toto video bude zaměřené na tři největší psychopaty a vrahy z knih. Jako prvního si uvědeme Jeana Baptista Grenouilleho. Tato postava patří mezi mé oblíbené právě kvůli své originalitě a proto se nachází i v této top trojce. Pochází z knížky Parfém od Patrika Siskinda. Kdo nezná, doporučuji přečíst. Jean Baptista Grenouille se narodil na rybím trhu dohromady rybí vnitřností. Jeho matka byla popravená za zabití jeho sourozenců a jeho pokusu o zabití i jeho samotného. Respektive všechny své děti vyprdla na trhu do rybí vnitřností a tam je nechala. Ona vlastně byla v práci, nebo pracovala na rybím trhu, kde prodávala ryby a vyvrhávala je. A jak se jí tam hromadila pod stolem ta hromádka vnitřností, tak se vždycky nechala někde zbouchnout a prostě pak to dítě tam vyprdla a nechala. Jenže Jean Baptista Grenouille, tak vlastně on když se narodil, tak tam ležel a jeho matka skolabovala při tom porodu, takže vlastně tam ležela a on začal hřvát, křičet. To přivolalo místní lidi a stráže a vlastně ona jim vysvětlila, o co vlastně jde, že ho tam vlastně nechává zemřít a aniž by jí to došlo, tak za to vlastně byla popravená, respektive obviněna, takže se vlastně takhle prokecla. Grenouille byl totiž sirotek, otce svýho neznal, jelikož jeho matka byla, jak se říká, běhna, takže prostě vyrůstal po dětských domovech, chtěl ho nejdřív dát do kostela, pak vlastně do nějakého dětského domova ve Francii, ale tam prostě byla hrozně velká úmrtnost a on i přesto všechno se prokousal. Během života prošel hrozně těžkýma nemocema, na který prostě lidi umírali. Několikrát bylo řečeno, že prostě umře do 48 hodin, že se prostě nedožije a on se vždycky dožil, prokousal se. V knížce byl několikrát přirovnáván ke klíštěti, který prostě si vyčkává někde na větvi, čeká na svou oběť a pak se prostě spustí a zakousne. Mladý Grenouille vlastně po tom, co se dostal z děcáků, už se dostal nějakého věku tuším 12 let, tak pak začal pracovat jako koželužský učeň. Nebo respektive učeň. Nebylo to učeň, jelikož učňové vlastně byli lidi, kteří vlastně, dejme tomu, byli už z nějaké rodiny třeba koželužařů, nebo měli to nějak dále zaplacený, měli prostě už byli z nějaké rodiny. On vlastně tam víceméně vypomáhal s tím, že se taky počítalo, že během nějaké chvíle umře, ale on neumřel. Zajímavost na Grenouille byla, že měl zajímavý dar. Měl hrozně neobyčejný čich. On dokázal vlastně pomocí svého nosu, dokázal pachy rozpoznávat, rozkládat, skládat, identifikovat a přiřazovat věcem, i když ty věci neznal jménem. On vlastně něco vycítil a přesně věděl, co to je za pach. Dokázal si pachy pamatovat, uschovávat a všelijak možně s ním pracovat. Během svého života se vlastně z koželužského učně stal parfemářem. Stal se parfemářní díky tomu, že vlastně podle čichu dokázal poznat, z čeho přesně se parfém skládá a okamžitě ho dokázal duplikovat, což vlastně předvedl jednomu známému francouzskému parfemářovi a ten z toho byl tak nadchnutý, že ho ač jako úplně nedobrovolně, on byl v tu dobu v blbý finanční situaci, měl těžkou finanční situaci a v podstatě už plánoval zavřít obchod, ale Grenouille mu vlastně toho tímto vlastně vytáhl z těch prekérií, v kterých se nacházel. A tak ho zaučil a učil ho těm parfemářským věcem. Grenouille pak následně vlastně jednoho večera narazil na jeden novej a hrozně okuzující pach. Byl pro něj tak okuzující, že ho vlastně několik stovek metrů pronásledoval po Francii a byl to pach jedné dívky, kterou následně zabil a celou nocí očichával. Na takový pach narazil pak ještě o několik let později. V té době už ovládal parfemářské řemeslo a rozhodl se, že vytvoří z tohoto pachu parfém. A nejen tak lidé, jaký parfém, chtěl vytvořit ten nejdokonalejší parfém na světě, respektive z 25 žen. On vlastně narazil na jeden úplně dokonalý pach, ale jelikož věděl, že ho nebude schopný do budoucna pak už duplikovat, jak by jednou vyčerpal ten zdroj toho pachu, tak se rozhodl ho smíchat s dalšíma pachama 24 žen. Za své oběti si vybíral následně mladé panny, a které mu prostě vonily, tak je vždycky obuškem vzal po hlavě, přes noc si zabil do prostěradla s tukem a ještě s nějakýma těma přísadama, který prostě pohlcovali ten pach. A pak jim zčořil nějaké oblečení, ošmykal jim vlasy, aby měl ještě další zdroje toho pachu. No a ráno lidi nacházeli jen nahý, dívčí těla bez vlasů. Při své poslední vraždě pak ale byl identifikovaný vlastně za pomocí toho, že byl viděný ve stáji, kdy spal.
A taky se ptal jednoho strážního, když vlastně tu oběť pronásledoval, tak se ptal, kterým směrem šla. A tomu to taky vlastně došlo a prostě podle identifikace, jak ta osoba mohla vypadat, že kulhal, on měl poraněnou nohu, tak vlastně díky tomu ho vlastně po několika dnech vypátrali a byl odsouzený k smrti. No ale v té době už měl svůj parfém hotovej a při své popravě se tím parfémem navonil a ty lidi to tak zbláznilo, že vlastně došlo k hromadným orgiím a on si úplně v klidu odkráčil a všechny obvinění na něj byly stažený. On pak ale věděl, že vlastně, i když ho lidi už milují, on ten pach už má, nebo ten parfém, tak vlastně už v podstatě nevěděl, o co dál usilovat. On lidi nenáviděl, on věděl, že i když oni milují jeho, on je nikdy milovat nebude. Tak na sebe prostě jednou celý ten svůj parfém nalil a všichni ti lidi kolem něho na něj naběhli, nejdřív ho začali objímat, tlačit se na něj, pak ho rozřezali a snědli zaživa. Druhou osobu, kterou si takhle uvedeme, je Rudolf Hess. Tato postava je zajímavá tím, že vlastně reálně existovala. Ale kniha jí trošku ještě víc zkrášlila, nebo přikrášlila, no, zkrášlila. Něco k tomu v té knize přidali. A udělalo to z té postavy úplně nefalšovaného psychopata. Rudolf Hess vlastně pochází z knížky Smrtým řemeslem, nebo takhle, pochází z Německa, ale je o něm knížka Smrtým řemeslem od Roberta Merleho, který vlastně deníkovou formou popisuje Hessův život. Rudolf Hess vlastně pocházel z plně věřící rodiny a žil v Německu. V mládí byl týraný svým otcem, jak už to většinou psychopatu bývá, že tam je jaká ta trýzeň z mládí, tak tohle bylo přesně ono a už ho směřovali k nějaký nenávisti k Židům. Takže když už si dáte tak jako jedna dohromady Německo, nenávist k Židům, ano, Rudolf Hess se narodil na začátku 20. století a figuroval hodně během druhé světové války. Taktéž bojoval i v první světové válce a pozoruhodné na ně bylo právě to, že poslouchal všechny příkazy a to doslova. Jakmile dostal rozkaz, tak bezmyšlenkovitě, bez emocí a bez soucitu splnili oznění do posledního slova. Během první světové války dostal ještě s jedním spolubojovníkem kulomet a měli střílet, dokud jeden z nich neumře a ten druhý se měl s kulometem vrátit. Voják, co s ním tento rozkaz dostal, ho prosil, ať se vrátí. Rudolf ho však ignoroval a pokračoval ve střelbě, dokud granát jeho spolubojovníka nezabil a následně se vrátil. Po válce se vrátil do Německa, kde se přidal k nacistické straně. Další jeho příkaz měl zneškodnit člena nepřátelské politické strany a za tuto vraždu si šel odsedět několik let do vězení. Následně dostal nakázán od nacistické strany, aby vypomáhal na statku. Dalo by se říct, že i v rámci tohoto příkazu se oženil, aby vybudoval lepší vztahy se statkářem a stal se jeho otcem několika dětí. Poslední velký rozkaz, který dostal, byl však osudný pro 4 miliony lidí. Měl vybudovat tábor a spravovat ho. Tábor se jmenoval Auschwitz, neboli Osvětim. V knize je popsáno, jak postupně přicházel na metody zabíjení lidí, zbavování se těl a v podstatě celý tábor řídil jako nějakou zvrácenou firmu. Místo o zabíjení mluvil o produktivitě a tak podobně. Po porážce Německa, kdy stál před vojenským soudem a byl obviněn z vraždy 2,5 milionu lidí, se hájil tím, že to bylo 4 miliony lidí, vše si pečlivě zaznamenával. Ve finále si nejsem jistý, zda Hess byl opravdu zlý člověk, on v podstatě jenom plnil rozkazy, sice bez omicí, bez vlastního uvážení, do puntíku a jak je nejlépe mohl. Třetí osoba, kterou si uvedeme, je Sony Beany. Tento psychopat nepochází úplně z knihy, spíše ze starých skotských příběhů, pověstí a existuje i spousta důkazů o jeho existenci. Narodil se ke konci 14. století, už od narození byl divným, s nikým moc nemluvil a měl trošku zvrácené choutky. Vyžíval se ve vraždění zvířat a i v jeho okolí mizeli děti, ale tomu nikdo nikdy neprokázal. Později si udělal dítě s prostitutkou a to nejen jedno. Bydlení vyřešili elegantně. Přestěhovali se do jeskyně, no prostě, nemáte kde bydlet, tak jdete bydlet do jeskyně, no, dobře. Beany mu se nechtělo pracovat a jeho rodina se postupně rozrůstala, takže takovej klasický český Čecháček, no, pokračujeme. Náhle našel další elegantní způsob, jak uživit rodinu. V okolí jejich jeskyně začaly mizet lidi, takže to asi úplně tak elegantní nebylo. A jeho rozrůstající rodinka se později vydávala v nocích na lov, jako smečka vlků. Lovili lidi a následně konzumovali, ta ještě předtím nejdřív okradli, ale to už je detail.
Přepadávali jak tuláky, obchodníky, poutníky, tak i místní. Zavražděné Jiří místní úřady obvinili a popravili místní hostinské, nějaký tuláky a další oběti připisovali vlčím smečkám, které kvůli tomu v okolí vyhubili. No. Jednoho večera se ale tady ten jejich lov stal trošku osudným. Rozhodli se přepadnout jeden mladý páreček, který se vracel z trhů. No a jednou páru, respektive mužovi, on ženská to odsrala, klasika, se podařilo uprchnout. Pár dní na tu oblast začalo prohledávat přes 400 vojáků, jelikož ten chlap prostě vykecal, co viděl, už se vidělo o těch hrdlořezech, tak se na ně vydali. No, po několika dnech byla nalezena na skalnatém pobřeží ta jeskyně, kde Sony přebýval. I s celou jeho familií. No a po několika hodinách, co se tam tak jako snažili vojáci dostat do té jeskyně, se jim to i povedlo a zajali celou jeho rodinu. Ale když vešli do jeskyně, úplně z toho nebyli nadšení, jelikož našli ostatky, které patřily až jednomu tisíci těl. Celá Sonyho rodina měla ve finále 48 členů. Byl to Sony, jeho žena, 8 synů, 6 dcer, 18 vnuků a 14 vnuček. A mnoho těch vnoučat počal sám Sony Beany. Celá Sonyho rodina nakonec byla odsouzená k smrti, kdy vlastně mužům uřezali končetiny a nohy před zraky žen z jeho rodiny a dokud nevykrváceli, tak se všichni museli dívat. No a ženy nakonec upálili na hranici. Takže v podstatě skončili stejně brutálně tak, jako žili. Já vám tímto děkuju zase za pozornost a za sledování. A pokud se vám video líbilo, tak zanechte nějaký ten tučnej lajčík, odběr a ideálně komentář. Klidně napište, co byste chtěli v dalším videu vidět a zda vás napadají další různí psychopati, které znáte a neuvedl jsem je tady. Respektive chtěl jsem všechny tři psychopaty napsat pouze z těch knížek, jenže napsal jsem tady toho, napsal jsem si chudáka Baptista Grenouilleho a pak už jsem si řekl, no Rudolf Hess, ten je jaký z knížky, sice už jako existoval a pak už jsem jako ještě viděl o Sonym Beanym, ale ten taky zase jako existoval nejspíš, není to vyvrácený, není to potvrzený, jsou o něm příběhy, nějaký starý dokumenty o tom, jako mluví, ale prostě, jestli vás napadá někdo další, zase se nechtěl úplně zmiňovat takový ty mainstreamy, jako tady nějakýho Zodiaka, možná doktora Hyda a podobný, zkrátka chtěl jsem povídat o něčem, co úplně tady ještě není. Něco novýho, samozřejmě asi vím, že na Grenouilleho i na Hessa i na Beanyho určitě už nějaký videa jsou, ale není to tak známý a jsou to podle mě docela zajímavé postavy. Já vám tímto děkuju a zase se loučím a možná zase příště.